Hokej je takýto a prostě na straně na to upozornil, že derby může být všelijaké a že toto je jeden scénár a to se len potvrdilo prostě. Oni hrali fakt super naplno a dneska je můžeme pogratulovat, no škoda, no, lebo šance jsme mali a prostě jsme to nepremenili. Je pro vás pražské derby, když jste zažil teprve druhé v kariéře, speciální tím, že je to prostě souboj 103. už v historii? Je, tak to vidím, ako toto ľudia berú a všetko prostě, je to vyhecované, dá se povedať celé město prostě a škoda, no. Makali jsme a myslím si, že jsme byli lepší skoro celý zápas a pak dostaneme takhle špatný gól, to se nesmí stávat, musíme se zlepšit do příštích zápasů, hlavně si z toho nic nedělat. Nechali jsme tam všechno na tom ledě a bohužel to nevyšlo, no. Pro vás osobně to byl 5. zápas ve spartianském Ačku, derby, vy jste z toho třeba nervózní? Tak ze začátku jo, ale po tom prvním střídání to ze mě opadlo a hrálo se mi dobře dneska, ale jak říkám, no, to teď jde stranou a když se prohraje, tak z toho dobrý pocit mít nemůžu.